já si myslím, že klíč k úspěchu bylo to, že jsme nebyli vylučováni, že jsme nepoštěli do přesilovek, z toho oni těžili celou sezonu, takže pak tam byly na konci nějaké přesilovky a kluci se výborně obránili a to si myslím, že nám zajistilo dneska vítězství a bod. Tak my jsme si to říkali, že tady v tom Linci je to těžký, že ty rozhodčí jsou prostě takový, no a dneska teda pískali výborně, takže i my jsme brusili s nima, každý měl svého hráče a to prostě bylo to, že jsme nemuseli potom faulovat a měli jsme každý svýho, takže jsme si to pohlídali. Ono to je všude, když se nepíská nějaký faul, co se lidem nelíbí, tak pískají, dělají takhle tlak na rozhodčího, ale dobře, že se tím dneska nenechali ovlivnit a pískali fakt dobře, takže nějak jako to nevnímám, myslím nikdo na ledě. Se to dostalo od Laťase k Šeňovi na modro, on to střihl z jedničky, se jasno tečoval hokejku a pak ještě od soupeřovi brusle se to odrazilo nějak do prázdný brány, takže šťastný gól, ale počítá se. Jo, tak my jsme si říkali, že oni když po nás půjdou, takže se s tím nemůžeme u nás ve třídně hrát a musíme to dávat rychle ven, ty puky a to potom oni nemá žádný tlak a takhle se prostě hraje playoff, no, jako jednoduše z obranýho pásma to vyhodit a čekat potom na breaky. My když prostě budeme hrát tohle, dneska jsme to sami viděli, když tohle budeme hrát, tak můžeme porazit kohokoliv a máme tady všichni jeden cíl a zatím si jdem, takže jako Linz je kvalitnější mužstvo jak Dornbirn a my musíme hrát ještě pokud to jde zodpovědněji a tu sérii prostě vyhrát.